Já bych vás přivítal z Ončovy na zámku v zámecké zahradě. Paní starostka Urbánková, místní starostka, to zná, jak to zde chodí a jak se vyvíjela celá ta stavba té zahrady, ta jediná samozřejmě. A my jsme při té příležitosti chtěli udělat širší akci, která by zahrnovala i první ončovskou olympiádu, ale bohužel minulý týden už jsme to prozíravě raději zavřeli, protože všechny okolní domovy už postupně uzavíraly kvůli nákazám, které na Vysočině v těch jednotlivých místech byly. Takže jsme ončovskou olympiádu zrušili, ale nemyslíte si. My jsme rafinovaní, takže jsme pro vás připravili soutěž, dámy a pánové, pro hosty, tak aby samozřejmě si vyzkoušeli tu mobilitu té zahrady. A protože ještě přichází pan místopředseda Senátu Milan Štěch, tak chviličku pozdržím celé to slavnostní zahájení a ten start. A ještě jednou bych vás velmi slavnostně přivítal na dnešní malé slavnosti, tedy spojené s malou ončovskou olympiádou. Vítám všechny naše seniorky a seniory z domova Ončov a vítám co nejsrdečněji vás hosty, místopředsedu Senátu parlamentu České republiky pana Milana Štěcha. Milane, vítej mezi námi. Hejtmana kraje Vysočina Jiřího Běhonka. Jiří, vítej mezi námi. Také, teď vezmu ty krajské, tak vezmu ženu. Radní kraje Vysočina pro oblast školství, mládeže a tělovýchovy Janu Fialovou, která mezi nás přijela dobře, protože tušila, že budeme soutěžit. Pak druhou dámu, která Ončov velmi dobře zná, paní magistru Kobrlovou, která mezi nás jezdí pravidelně a také nám darovala televizi, kterou už zde máme dokonce umístěnou. No a náměstka pro zdravotnictví, to je také dobře, že přijel, pan Vladimír Novotný, to je dobrý úplně den, perfektní. Dobrý den. No a teď vezmu blok starostů, místo starostů a zástupců sociálních odborů. Později, prosím, také přijde paní doktorka Švarcová, ta se spozdila s Romanem Sýkorou. Takže vítám paní místostarostku z města Humpolce, paní místostarostko, buďte vítána mezi námi v Ončově. Vítám starostku, místní starostku Ončova, paní Urbánkovou, paní starostko, buďte vítána. No a mezi místními samozřejmě také vítám pana faráře z Žaliva. Pane faráře, buďte vítán, ten zde bude mít velmi důležitý úkol, aby tomu celému dílu a také všem vám, našim občanům, našim obyvatelům převážně požehnal. A také vítám, a toho jsem pozval také úplně na závěr, starostu z naší obce Polnička, pana magistra Žáka. Pane starosto, buďte vítán, protože aby viděl, jak to chodí na domově a třeba v další pětiletce v Polnice postaví domov pro seniory. Takže buďte vítán i vy. Buďte vítáni i všichni pracovníci domova Jeřabina v Pelřimově a zde místní domova Ončov. Dámy a pánové, my jsme zde v průběhu minulého roku zbudovali za účasti Evropského fondu a ministerstva životního prostředí tady tyto víceúčelové zahrady. A tak bych to celé nějakým způsobem uspíšil. To celé dílo nás vyšlo na 3 miliony 600 tisíc korun a je z větší části hrazeno z ministerstva životního prostředí a z
zhruba z poloviny nebo menší poloviny z kraje Vysočina, kterému bych chtěl velmi poděkovat, protože nám celou tuto zahradu dofinancoval. Tím se nám uzavřelo dílo de facto, o které jsme tady přemýšleli několik let, protože ta zahrada nebyla uzavřená, dneska je terapeutická. A prosím, jenom pro vaši informaci, ta zahrada vyjadřuje jednotlivé živly. Vzduch, země, oheň a vodu. Ono to ještě tak není vidět, ale když si ji potom obejdete na těch chodítkách, to je ta soutěž pro naše milé hosty, tak si samozřejmě můžete utrhnout mimo třešně, tak si můžete utrhnout i tu jahůdku. Ale když dojdete dál, tak samozřejmě nám tam teď vyrostla i letní jabka. No a samozřejmě můžete se postupně po tom okruhu projít až tamhle dozadu. A tam jsou ty terapeutické strojky, které, dámy a pánové, nejsou jenom pro seniory, protože já jsem paní starostce, když jsme to dokončovali, slíbil, že to je zahrada mezigenerační, je otevřena Ončovu a širokému okolí. A samozřejmě, kdo sem přijde, tak si tady může posedět, může si ty okruhy obejít, ať už s našimi seniory, nebo samozřejmě nebo sami, a může si samozřejmě zacvičit i na těch strojcích. Ať už to jsou občané, seniori, neseniori, ale i děti. Proto také mezigenerační zahrada. No a já se našich hostů, než to slavnostně otevřeme a také požehnáme, ptám, pane hejtmane, co vy a zahrada? Já zahradu nemám, takže jsem rád, že tady se to podařilo, protože jsem tady byl předtím, než ta akce začínala. A musím říct, že je to úplně jiné a doufám, že to bude teda především vám, klienti a obyvatelé domova, sloužit plné spokojenosti. Zajisté i zaměstnanci to oceňují, protože tady byl takový určitým způsobem prales, bylo to i trochu v různých polohách, takže dobře, že jsme do toho šli a že jsme to udělali, když ta diskuze, jak bylo řečeno, trvala dlouho. Sužívejte s radostí, ve zdraví a to prostě má ten směr, který to mělo v té přípravné, ale i té realizační fázi nastaveno a ať to prostě funguje. Takže to je můj vztah k zahradě. Tak to byl, dámy a pánové, hejtman kraje Vysočina Jiří Běhounek. Popřál vám samozřejmě i zdraví v zahradě, tady ho načerpáte, když obejdete ty jednotlivé kytičky a pokocháte se. Zajímavá vám je, dámy a pánové, hosté, zajímavá vám je kultura na té srázi, protože tam měla taková jakási zvláštní kultura a představte si, vyrostly kopřivy. Takže tam máme takovou vzácnou kulturu, kterou my budeme využívat na čaje, že jo? No, na čaje. Takže ta je kultura. Ptám se, dámy a pánové, všech hostů, já je obejdu, místopředseda Senátu. Milane, co ty a zahrada? Především hezký dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, děkuji za pozvání. No, já vám řeknu, já a zahrada, tak to je docela pro mě trauma, protože my jsme si kdysi ponechali kolem domu, bydlíme ve vesnici, která má 200 obyvatel, kde bydleli naši rodiče, bohužel už nežijí. Jsme si ponechali zahradu půl hektaru, máme ji udělanou, si myslím, pěkně, ale jak přibývají roky, tak s paní cítíme, že to je čím dál větší a větší zátěž. Nakonec vy to asi umíte posoudit stejně dobře, možná ještě lépe. Zahrady teda mám rád, je to prostě kus přírody, a je to taky velká práce, když ji chceme tu zahradu mít hezkou. Vy to máte moc hezký a je potřeba poděkovat kraji, zřizovatelům, je potřeba poděkovat obci a všem, kteří tady přikládají ruku k dílu a věřím, že tady máte hezký prostředí a já vám, vzhledem k tomu, že nás tady řečník hodně, rychle popřeju vám, abyste tady trávili klidné, zasloužené chvilky v dobrém prostředí, abyste tady měli dobré vztahy a hlavně v této době, aby jsme co nejdříve mohli odložit tyto roušky a aby vám všem sloužilo pevné zdraví. Užívejte si to tady a přeji vám jenom vše dobré. Hezký den.
Tak dámy a pánové, to byl místopředseda Senátu Milan Štěch. Milane, děkuji. Paní starostko, líbí se vám zahrada? Co vy a zahrada? Zahrada je nádherná, prokouklá. Během stavby jsme se trochu báli, jak se to všechno stihne a jak to bude vypadat ve finále, ale opravdu tady stavbaři i zahradníci odvedli úžasnou práci a teď jenom s radostí sledujeme, jak tady pořád něco kvete. Ta zahrada má každou chvíli jinou barvu, jak od jara se tady mění ty kvetoucí rostlinky, kytičky. Takže opravdu přináší radost nejenom místním seniorům, ale i ostatním obyvatelům. Takže z toho mám velkou radost a těším se, že se podaří i další etapy, které zamýšlíte určitě. Tak, já děkuji. To byla místní starostka paní Urbánková. My zatleskáme, protože my, jak se to uvolní trochu, doufám, že se to uvolní, protože vždycky už se to uvolňuje, tak samozřejmě začneme rozvolňovat a pak zase samozřejmě to uzavřeme. A pochopitelně chtěli jsme tuto slavnost udělat zejména z toho důvodu, aby naši seniori se také dostali alespoň na zahradu, když už ne do veřejnosti. Což si myslím, že je dobře, protože měli by žít také kulturou a tím, aby využili tuto zahradu. Tak, paní krajská zastupitelka Kobrlová, líbí se vám zahrada a udala byste si doma takovou zahradu? Hezký den i ode mne. V úvodu tady bylo řečeno, že já tady ty prostory docela dobře znám, protože sem jezdíme s našimi školními dětmi na vystoupení, jezdíme vás sem potěšit. A takže mohu porovnávat, jak to tady vypadalo předtím a jak to tady vypadá teď. Musím říct, že opravdu tohle, co tady je teďka vybudované, je velmi zdařilé. A jestli bych z toho něco čerpala i pro sebe, tak my jsme zhruba před rokem začali renovovat zahradu u nás na chalupě, která je tady kousíček od Košetic a doufám, že tady načerpám dneska i nějakou inspiraci. Takže určitě se tady porozhlídnu a budu něco realizovat i u nás na zahradě. Tak, to byla paní magistra Kobrlová, my zatleskáme. Já děkuji, no určitě i s dětmi tady něco, až se to rozvolní třeba 31.12.2020. My jsme tady mohli udělat nějaký závod na lyžích, jo. Protože to už potom bude, my jsme pořád sledovali ty cesty, protože oni nám z začátku měkli a měkli a naši seniori v tom prostě neuměli jezdit, protože se to propadalo. A dneska zdá se skutečně, že si to sedlo a je to v pořádku. Pane náměstku, vím, že ve Žďáru máte zahrádku, že jste tam, že vás tam mučili zvířátka, co vy a zahrada. Ještě jednou dobrý den vám všem. Já to mám jednoduché ze zahradou, protože my tam máme většinou travní plochy a květiny. O travní plochy se stará robot, sekačka, a o ty květiny žena moje. Takže je to jednodušší. Na druhou stranu, když vidím tuhle krásnou zahradu, tak musím říct, že se asi trochu zamyslím nad tím, jak a ještě lépe tu naši zahradu, kterou máme, upravíme. Ať vás nezdržuji, přeji vám, abyste si tu krásnou zahradu, která tady vznikla, abyste si ji užili. Přeji vám samozřejmě hodně zdraví a všechno nejlepší. A ať zase, až vás po nějaké době navštívím, tak ať vás tady takhle vidím pěkně v klidu a my ať vás vítáme a něco pěkného zase otevíráme bez roušek. Děkuju. Tak já děkuji, to byl Vladimír Novotný. Tak, paní radní Fialová zná školní zahrady, školní tělocvičny, tak teď jsem zvědav na to, jak nám zhodnotí tu zahradu. A Jano, protože vím, že ty jsi z vesnice, tak co ty a zahrada? Dobré dopoledne, ano, já jsem z vesnice, takže zahrada a pole. Někteří z vesnice na zahradu a na pole nespomínají úplně rádi. Je to spoustu práce, ale na druhou stranu je to spousta radosti. A když se vám povede něco na tom poli nebo na té užitkové zahradě vypěstovat, tak si myslím, že to je velká radost. Já bych jenom řekla, že ta zahrada, která tady je za mnou, je opravdu nádherná. A věřím tomu, že vám bude dělat radost v každém ročním období a já vám přeji, aby tu radost vám to dělalo, hlavně aby vám sloužilo to zdraví při té radosti, protože to je to nejdůležitější. Takže za mě
hlavně jste zdraví a užívejte si zahradu po celý rok. Tak to byla radní kraje Jana Fialová. No a paní radní, to si ještě vyzkoušíme tu sportovní část. To bude trošku pro vás test, protože v těch kamflíčkách to budu zvědav, jak budete běhat s tím naším strojkem. Paní místostarostko, co v Humpolci a zahrady? Tak já popřeji taky všem krásné dopoledne, jsem ještě jednou poděkuju za pozvání, jsem moc ráda, že jsem se sem mohla podívat, nemohu jako paní starostka nebo paní Kovrová posoudit, jak ta zahrada vypadala předtím, teď je skutečně nádherná. Je okrasná, jak říkala paní Fialová, jsou i ty užitkové zahrady, tu už jste teda těmi kopřivami taky založili, takže ať se vám daří budovat ty další fáze. No a v Humpolci pochopitelně máme nový krásný park, kde úprava taky nádherná, rostliny, které tady vidím, tak těch zahrad tam máme také hodně, já mám sama doma taky zahradu. V loni jsme se s manželem dohadovali u tvorby skalky, z které strany je krásnější, jaký kámen, takže i takové radosti zahrady přináší. A protože jsem si říkala, že jsem tu nikdy nebyla, tak máme takovou edici u nás v Humpolci, jedna z nich je o přírodě a právě o zahradách a parcích, takže tu bych si dovolila vám předat, až třeba bude špatné počasí a nebudete moc být v té zahradě, tak abyste si mohli v knihovničce třeba prohlédnout, jak to u nás vypadá. Paní místostarostko, mnohokrát děkuji.